Vítejte u dalšího Podkontrastu. A můj dnešní host je... Oh shit, ještě moment. Dveře. Nebo... Dámy a pánové, Pavel Konvičný. Ale tak já děkuju za takové special intro, že jsi tak připravil. Jo, kámo, to samozřejmě musí být, jo. tak, Pájo, jak jsi máš? Dobrý. Jsi nervózní? Jo, trošku jo. Já věřím tomu, že já taky, ale se s tím prokoušem. Hele, asi nebudem chodit kolem horké kaše. Hmm. Vlastně takový jako motivátor toho, proč jsme dneska tady, je, že za sebou máš roční proces. Tvůrčí proces, který nedávno vyvrchol premiérou divadelního představení, který zpracoval. A já myslím, že bude úplně nejlepší, když ho uvedeš ty sám. OK. Divadelního představení, řekl bych to jako, tak spíš jako divadelního projektu, i když je to takový slovíčkaření, ale je to taneční divadelní projekt, který jsme dávali dohromady s taneční skupinou TS Free Dance v Prostějově. A bylo to vlastně na téma Co tě trápí, nebo tak se jmenoval vlastně jakoby ten projekt, a bylo to o problémech vlastně mladistvých, dospívající generace. Jak se dostal k tomhle tématu, proč jsi vybral tvořit na tohle téma? No, když jsme se vlastně bavili o tom, že bychom dělali jako nějaký divadelnější projekt s Janou, tak jsme přemýšleli nad tím, že by to chtělo nějaké téma, které by mělo co nabídnout vlastně i třeba školám a tady takhle. Něco, co by se mohlo týkat těch mladých lidí právě. No a tady toto mi přijde vlastně jako taková dost aktuální věc, že vlastně v průběhu toho roku, kdy jsme na tom pracovali, tak jsem si všímal i dalších jako různých věcí, jako dokumentů a takto článků, jako takzvaný generace deprese a tady to, kdy vlastně tohleto téma se jako furt nějakým způsobem otevírá a rozebírá, protože asi si myslím, že by se to nemělo brát na lehkou váhu, jelikož ty mladí lidi jsou čím dál tím víc asi jako náchylní na nějaký deprese, úzkosti a tady ty věci, a spousta jako starších lidí, třeba ať už jejich rodičů a učitelů a takhle, tak nad tím kolikrát spíš jako mávnou rukou a řeknou si, jaké můžou mít starosti teďka prostě mladí lidi, víš co. A ono jako je to zároveň trošku paradox, protože no možná právě teď mají jako to prostředí je nastavené tak, že to vyvolává daleko víc těch problémů než třeba dřív. Tak to na mě aspoň působí. Hmm. Jaká byla reakce od těch mladých lidí? Byli jste, kolika jste byli v školách? Byli jste jako byli, školy byly jako, chodili do toho divadla na nás a měli jsme vlastně 4 představení pro školy zatím a ty reakce byly jako super úplně vlastně. Jakože já jsem z toho měl trošku strach, protože jako zavděčit se teenagerovi v divadle není úplně jednoduchý, kor když tam jde se školou, že jo, to je, vždycky přijdou ti pubertáci právě takový jako otrava, musím jít jako do divadla se školou. A nakonec to bylo super, protože jako jsem viděl, že je to baví, že reagují, některé představení byly úplně, že tleskali už i v průběhu a skandovali. Některé byly zase takové uklidněnější. To je vlastně na tom to zajímavé, že každé představení je vlastně úplně jako jiné. Že to publikum udělá hrozně moc, nastaví ti nějakou jako atmosféru, se kterou se jako pracuje. Ale nějaký feedback, co jsme měli, tak byl hodně pozitivní, jak vlastně od těch studentů, tak od kantorů, od učitelů. Jak zpracoval s tou tématikou vlastně jakoby mladých dospívajících lidí? Ty už jsi jako mladý dospělej, tak jako nebál ses, že budeš jako za boomera prostě? Bál. A jak jsi s tím pracoval? Tak jako, že
třeba na začátku projektu my jsme si udělali takové kolečko s holkama, které vlastně v tom představení tancují. A udělali jsme si takovou, jako, jak to říct, no zkrátka jsme si prostě jako říkali věci třeba, co nás vlastně jakoby trápí a tak dále, že to bylo vlastně takové svěřovací kolečko, což bylo hrozně zajímavé, že na to, že třeba spoustu z nich jsem neznal, tak jak tam tak byli pohromadě v tom kolektivu, tak byli schopní říct, co je vlastně fakt jako trápí, nebo co je zužuje. A bylo to takové hodně emotivní a zajímavé a z toho já jsem potom jako čerpal. Že vlastně z toho já jsem si potom vytáhnul nějaké věci a říkal jsem si, tohle by bylo fajn zkusit nějak jako tanečně znázornit. Byla nějaká jako nějaký trouble nebo nějaký téma, který tě úplně zaskočilo a vůbec říkal, jako, že by tě nenapadlo, že tohle ten mladý člověk řeší? Asi jako zase úplně ne, že by mě něco zaskočilo natolik. Někdy mě třeba překvapilo, když jsem se dozvěděl nějakou věc o nějaké tanečnici třeba, čím si třeba zrovna jako prochází jako konkrétně no, u toho člověka. Ale právě od toho vlastně ten projekt trochu byl, že vlastně zároveň jsme pracovali i tady s tímhletím. Že už jenom ta tvorba toho projektu byla trošku taková jako terapie, vlastně jít na ten sál a uvolnit se z těch emocí prostě a tak dále, no. No a co teda jako tyhle mladý lidi teda trápí? Jo, je to jako hodně věcí, no. Co vnímáš nějaký jako kořen toho celého, kam se jako takový ta společná mentalita té generace jako sune? Je to těžká otázka docela dost, já přemýšlím. Hodně trápí to takové to jako hledání se, kam patří, ke komu patří a tak. Srovnávají se mezi sebou hrozně moc a hledají na sobě nějaké nedostatky a když pak najdou nějaký ten nedostatek, tak se tím hrozně moc trápí, až jako moc, třeba bych řekl. To může vést k nějakým jako dalším třeba činům nebo věcem a tak dále. No. Někdy si přijdou jako nedostateční, což je hrozně těžký, jako že to se to občas cítím i já třeba, víš co. Takový to, že v životě furt něco jako žene, abys bylo lepší, nebo máš takovou tu vnější motivaci, právě třeba z těch sociálních sítí, kde vidíš těch spoustu úspěšných, talentovaných lidí a řekneš si, že to já bych chtěl být taky prostě takhle, ale třeba nejsem, nebo si myslíš, že nejsi a... Já hrozně z konverzací s nějakých jako lidí, kteří jsou, řekněme tady, OK, opět, někdy prostě opět 7 let mladší než já, vnímám, že ten krok v tom celém jako rozdíl mezi mnou v jejich věku a jim je to, že já jsem šel hrozně, jako v té době byl hrozné jako deziluze, že jsem prostě měl představu o tom, že svět má být nějaký a má se nějakým směrem ubírat a hejbe se přesně opačným směrem a to z úplně ignorantních důvodů. Zatímco u nich, z těch lidí, se kterými jsem já mluvil, už je to taková letargie, jakože jim to jedno. Zatímco já jsem byl jako pohoršený a měl jsem jako, úplně mi to zkazilo jakýkoliv optimismus k tomu, co by ze světa mohlo být, tak jim už je to úplně jako jedno. Oni už ani jako se nepokouší o to se s někým bavit o tom, prostě takhle lidi jsou prostě, tady je politika zkorumpovaná a tady prostě globální oteplování a takhle. A je to spíš jako, že nenabrečíš a už jim to jedno. No to je tak, to je jako taková přirozená reakce možná, ne taková jako obrana, protože si řekneš jako, co s tím vlastně jako můžu dělat, že? Víš, jako co nadělám s tím, že je tady nějaká pandemie, co mám dělat na to, že se děje globální oteplování a co mám dělat, že jsou tady války třeba, víš co. To jsou tři takové fakt jako heavy témata, který, a nejsou jediné, ale u kterých si řekneš, co s tím jako já jako jedinec můžu, že? Tak samozřejmě jsou jako možnosti pomoct a tak dále, ale někdy je to tak moc, že to toho člověka jako přemůže.
Jo, to jo. Ale mě jakože, co mě přijde na tom zajímavý, co mě, já na tom sleduju, je právě ten, že já mám pocit, že když jsem byl jako mladší, tak si ještě pamatuju, kolik jako důrazu se kladlo na nějakou osobní zodpovědnost a na to, že právě, že můžeš něco změnit. Jo, že jsem jako chápeš, jako že OK, když budeš prostě recyklovat a budeš si kupovat takový produkty a ne takový produkty, tak budeš mít menší prostě jakoby, jak se jmenuje, stopa, uhlíkovou stopu a tím vlastně redukuješ to. A potom se dozvíš, že slovní spojení uhlíková stopa vymysleli ropný společnosti, aby přehodili jejich zodpovědnost na tebe. A to je prostě za poslední dekádu prostě proces jako absolutního jako vzdání se jakýkoliv schopnosti čehokoliv. Jo. A to je hrozně na mladou mysl hrozný paradoxně nátlak. Když jako místo toho, aby ti někdo říkal prostě, hele, když budeš třeba vědec, tak vylečíš rakovinu. A teď je to spíš jako, že jakoby jo, teoreticky by si mohl, když to nějaká farmaceutická společnost potom nepotlačí, protože je prostě konspirační teorie a blablabla. A vlastně potom je to, co bylo znázorní v tom divadelním projektu, geniálně byla to informační zahlcení vším pořád. A ten mobil, že je vlastně takovej jako obranný mechanismus. Cítíš tohle na sobě? Že prostě těch informací a těch zpráv je na tebe moc? Jo, hodně, no. Jakože je to ten přesně ta informační zahlcenost je jako my každým dnem prostě se střetáváme vlastně s tolika jako informacemi. Někdy s takovými jako nepotřebnými, že si myslím, že ta hlava není schopná to kolikrát prostě zpracovávat. A pak jsme často takový prostě všichni úplně vykumovaní. Je to. Co je nějaká zpráva, která tě jako... Jak s tím pracuješ? Ignoruješ to? Nebo prostě si jenom vybíráš to, co tě zajímá, co budeš sledovat? Nebo... Tyjo, strašně se snažím v tom najít nějaký systém. To znamená, že jako nenechat se tím jako převálcovat tím, že bych scrolloval na internetu a mít to tak vlastně jako bokem. Třeba teďka, když se děje ta válka v Izraeli, tak jsem přesně nechtěl koukat na každý video, číst každý příspěvek, ale spíš jsem si vybral nějaký jeden zdroj třeba, nebo jednoho člověka, který vím, že se o to zajímá víc a s ním jsem se o tom vlastně bavil, nebo takovým vlastně jako způsobem, že jsem si našel jeden zdroj, od kterého se dozvím ty informace, pořeším to s ním a nenechám se vlastně jako převálcovat tou masou. Taková úplně jako velmi lehká otázka, jak bys ty vyřešil Izrael? Ježíš, ne, já bych, ne, vůbec jo, takový vůbec bych, takový otázky bych vůbec ne to. Vůbec do toho nebudu zabíhat, ale a co mě asi zajímá, jestli si myslíš, že tyhle témata patří do umění a jestli si myslíš, že... Patří, určitě a patří. A myslíš si, že tanec je dobrý médium, proto jakoby... Nevím, jestli je tanec dobrý médium nebo správný médium, ale myslím si, že do umění to určitě patří a myslím si, že právě to umění je tady od... je to tady. Pardon. Myslím si, že umění je právě tady od toho, aby na tyhle věci jako upozorňovalo nějakým způsobem, víš co? Máš... nějakého umělce nebo nějakou formu, díky které ty jako líp vnímáš tyhle ty jako těžký témata? Jsou filmy něco, čím ty vstřebáváš nějaký těžký společenský témata nebo přes co to ty konzumuješ? Asi taky, ale ono to jako hodně záleží, protože já mám rád jak výtvarné umění, tak jakékoliv jako filmy a tak dále. A myslím si, že každé to médium, každá ta forma toho umění má jako trošku jiného, co nabídnout. A nepreferuju vlastně ani jednu z nich tady v tomhle tom. Teď od takového toho teda abstraktního, tematického. Zpět k tomu divadlu samotnému.
Proč jsi se rozhodl dělat divadlo? Přesně proto, protože jsem doteďka dělal hodně choreografie, dělal jsem hodně soutěžní choreografie a měl jsem pocit, že jsem v takovém bodu, kdy mě to vlastně úplně nebaví, kdy už mě to vlastně jako úplně nenaplňuje a chtěl jsem zkusit něco nového a něco, kde je třeba víc prostoru pro tebe jako pro tvůrce, choreografa celkově, kde tě neomezuje čas, styl, dejme tomu prostor svým způsobem a to divadlo je hrozně zajímavý, protože ty tam fakt jakoby můžeš udělat si nějakou atmosféru mlhou, světlem prostě a najednou ten tanec dostává právě tu novou dimenzi podle mě. Takže v tomhle to mě to hrozně baví a ty asi bych chtěl víc jako tomuhle tomu se jako věnovat. No. Naplnilo to jako plně tvoje očekávání s tímhle, co, jaká změna to bude oproti těm soutěžním? Jo, jakože bylo to o dost víc starostí, o dost víc času, o dost víc podle mě náročnější a vyčerpávající. Asi by mi dal každý za pravdu, že je to fakt jako úplně diametrálně něco jiného, než když děláš soutěžní sestavu, když se snažíš udělat nějaké divadelní představení. Ale jo, měl jsem z toho právě najednou úplně jiný pocit. Říkal jsem si, jo, tohle to je ono. Je něco, v čem ti to zklamalo, ten proces? Co jsi doufal, že bude víc? Spíš asi mě jako nic jako vyloženě nesklamalo. Spíš jako člověk, který začínáš nějakou věc dělat vlastně poprvé, je to tvoje první zkušenost, tak narážíš na nějaké věci, které bys pak třeba udělal trošku jinak. Takže spíš jsem sbíral ty zkušenosti a je několik věcí, které bych určitě v tom procesu v dalším třeba dělal jako jinak, ale nic mě vyloženě nesklamalo. My jsme už vlastně hnedka potom, pár dní potom představení měli dlouhou debatu o tom, co by šlo udělat jinak a co by šlo udělat líp. A já už tady úplně nebudu jako rozvádět, navazovat, protože to bylo na dlouho a možná to nebylo úplně zajímavý poslech pro nikoho jiného než nás dva. Ale trošku blbě, vím, že se ta otázka nelíbí, ale jakoby co teď? A teď nemyslím, co teď, jako, co teď s tebou, ale co teď s tím projektem? Co s tím bude dál? No to je na tom to nejvtipnější, že jo? Protože to je vlastně jedna z těch prvních otázek, kterou ti člověk jako klade. Já vždycky říkám, mě to připomíná ten film Tick, Tick, Boom o Jonathanovi Larsonovi, který vlastně 8 let píše muzikál a dalo by se říct, obětuje tomu téměř všecko a na konci mu lidi zatleskají a zeptají se, co bude teď, co bude dál, nebo co bude příště. A to samozřejmě se nedá srovnat, protože my jsme na tom dělali rok, ale nevím vlastně, jako co dál teďka. Asi nepřemýšlím teď úplně o novém projektu, chtěl bych chvíli zůstat tady v tomhletom, protože mi to téma přijde jako dost obsáhlé, dost podstatné a přesně vlastně, jak my dva jsme se bavili o tom, že vlastně jako jsou tam třeba nějaké věci, na kterých bych ještě pracoval dál, tak to nechci nechat vlastně jenom takto a už začít něco nového, ale chtěl bych to dotáhnout vlastně. Chtěl bych mít víc představení s tím, nebo my bychom chtěli. A tak no. Takže tohle dál. A jestli se naskytne nějaká další příležitost, nebo nabídka, nebo přijde nějaký nápad, tak uvidíme. Ten rok dlouhý proces, jak změnil tebe? Cítíš jako na osobní úrovni něco, že jako, já nevím, nějakou introspektivu, jestli ti to dalo nějakou introspektivu do toho, jak ty koukáš na svět? No vlastně, jak jsme se bavili o tom, jako, že člověk sbírá ty zkušenosti
a celkově vlastně jako experimentuje dost. Pro mě to bylo dost experimentování v tom divadle. Tak si myslím, že mě to nějakým způsobem posouvá právě na té choreografické úrovni. Jakože určitě si myslím, že mi to dalo dost tady po tomhle tom. A přímo vyloženě po té osobní, nevím, je to hodně starostí, v průběhu se stává hodně fuck-upů a člověk musí být hodně i jako trpělivý, že jo. Je tam obrovská zodpovědnost, takže bych řekl, že toto jsou takové jako ty základní věci. Ta zodpovědnost, prostě ta trpělivost a tady tyhle ty věci, co mi to v průběhu toho roku dali, protože ono přece jenom pracovat na něčem vlastně delší dobu s tím, že je vlastně fakt až tu odměnu takovou tu, jako je ten nějaký potlesk, nebo to, že to vlastně vůbec někdo uvidí, tak čekat na to tak dlouho je občas náročný. Že do toho furt dáváš nějaký input, furt chodíš na ty tréninky, stejně tak jako ty holky dřou, makají prostě a taková ta úleva, fakt jako to vyvrcholení prostě nastane až po hrozně dlouhý době, tak to chce tu trpělivost, no. Dostal se ti nějaký feedback přímo od tanečnic ohledně toho, jak to bylo třeba jiný oproti tomu, co dělají normálně? Přímo od holek, jako co tancují v tom projektu. Takhle vyloženě jsme se o tom asi jako nebavili. Každopádně Freedance měl už předtím nějaké divadelní představení, které asi ale nikdy nebyly jakoby, jako v takovémhle uceleném konceptu. Takže oni už paradoxně ty holky měly s divadlem víc zkušeností než já, což pak pro mě bylo výhodou. Ale přímo ta rozdílnost, myslím si, že to vnímají podobně jako já, jakože že je to fakt takový jiný svět, no, to divadlo, než prostě soutěžní parket. Hmm. Dostala se ti nějaká, nějaká recenze od někoho, která se tě nějak víc dotkla, nebo byla něčím jako speciální? Ty, mě se asi nedotkne nic, no, jako... Jako ani jako, pozitivně? Mě hodně potěšilo, když jsem viděl, že i nějací ředitelé škol napsali nějakou recenzi k ním na web, nebo jako na sociální sítě. Říkal jsem si, že to už jako je věc, kterou ten člověk jako vůbec nemusí dělat, že to je něco, co udělá jako navíc. A hodně to potěší. A tak já samozřejmě sbíral jako pozitivní, ale i nějaký, dalo by se říct, negativní, když spíš jako kritiku, třeba konstruktivní. Tak myslím si, že to k tomu patří. Člověk musí sbírat obojí prostě, aby to se někam rostlo, že jo. Takže jsem měl i sezení takové jedno s holkama, které studují divadlo a arteterapii. A dostal jsem pár jako tipů, které by mohly třeba zase to vylepšit, když to tak řeknu. A to chceš, ty bys jako, máš z nich co rovnou uplatnit do toho, že byste třeba jako zrovna tu hru jako takovou jako rovnou upravovali a příště s ní vystupovali v jiné formě? No to je teďka těžko říct, protože ještě vlastně co se týče těch představení, tak to nemáme úplně naplánováno, plánujeme, myslím, 26. ledna Olomouc. A teďka jsme si dali už do konce roku jako pauzu, protože ty poslední dny, poslední týdny před představením, tak se jelo fakt naplno, řešilo se úplně všecko. Teď jako já vlastně s Janou jsme prakticky jediní, kteří jako řeší ty věci jako okolo, to znamená nějakou grafiku, promo, a teď vlastně na zase ty organizační jako věci, co se týče těch divadel, škol a tak dále. A zároveň tanec, choreografie, kostýmy, všecko najednou prostě to webum. A řekli jsme si, tak 5 představení super, dobrý, teď si musíme dát fakt pauzu, takový ten zdravý odstup od toho. A myslím si, že po novém roce teprve začneme vlastně řešit
vezmeme si tak ty typy, tu kritiku a začneme řešit vlastně, kam by se to dalo ještě posunout, upravit a tak dále. Je to, jsou ti, řekněme, školáci, ta cílovka, která si myslí, že je jako ideální pro tohle představení? Myslíš si, že jsou to zrovna ti školáci, kteří to nejvíc potřebují vidět? Jo, myslím si, že jo. Jako ten, to, ta pointa toho představení byla vlastně v tom, že pro ty mladí je to jako ujištění a pro ty starší je to upozornění. Jo, že vlastně, když tam jdou ti studenti, tak si třeba můžou říct, že OK, něčím takovým si procházím taky, vím, že v tom nejsem sám. A pro ty starší je to upozornění, jakože ty věci tady jsou, ty věci se prostě dějou a pokud je budeme prostě přehlížet, tak nás pak jednou můžou přerůst. Máš pocit, že to pochopili ti star, ta starší generace? Jo. Jo, jakože ono, jedna z těch věcí zatím, co pro mě to představení je, tak je hodně napřímo, hodně přímé. To znamená, že bych řekl, že je prostě jednoduchý, aby to pochopila 80-letá paní a i jako 8-letá holka. Myslíš si, že takhle. My jsme se bavili spolu o tom, že by možná mělo právě cenu neříkat to tak napřímo. Myslíš možná. Si, myslíš, možná. To byl můj názor samozřejmě, ale bylo to jedno z téma, který jsme probírali. Myslíš si, že jakoby je důležitější, aby to spíš pochopila masa, než aby to bylo jako, protože takhle, kdybys udělal divadelní představení, udělal bys raději divadelní představení, který, nevím, pochopí 10 lidí a bude to mít na těch 10 lidí unikátně hluboký dopad, ale zbytek sálu bude koukat, říkat, co to je za slátky, prostě jako, to je nějaký artový shit, prostě what the fuck. A nebo prostě udělat něco, jako co pochopí celý sál, ale na většinu lidi, pro většinu lidí to může být malinko plitký. Pro mě osobně, jako pro tvůrce, tak je určitě zajímavější udělat něco víc hlubšího, artovějšího a nechat právě ty lidi jako v tom, ať kdo to pochopí, nepochopí, kdo se v tom najde, nenajde. Ale pro tu message, kterou jsme vlastně zvolili, tak jsme se rozhodli, že je samozřejmě lepší ta masa, protože my chceme, aby se aby ta message se dostala mezi co nejvíc těch vlastně mladých lidí, nebo aby to takhle jakoby přijali, pochopili. Zároveň na druhou stranu tím, že to bylo myšlené pro střední školy a myslím 8., 9. ročník základní školy, tak jsme nechtěli zacházet do nějakých přehnaných hloubek, protože na druhou stranu jako ta pozornost jako těch mladých lidí a to, co je zaujme, je občas jakoby je náročný jako jim předkládat nějaký hodně umělecký a hluboký cítění, když k tomu třeba nemají mnohdy vztah, víš co. Takže řekl bych, že zlatá střední cesta a je to spíš právě pro tu masu asi v tomhle tom představení. No, napadá ti ještě něco. Jsme zhruba tak jako v půlce. Myslím si, že ta půlka toho podcastu věnovaná tomu divadlu samotnému je tak adekvátní. Napadá ti ještě něco, co bys k tomu dodal? Co tě napadá? Nějaká myšlenka, se kterou ses někomu chtěl jako, kterou jsi někomu chtěl sdělit ohledně toho celého? Vlastně asi ne. Jako, mě to udělalo velkou radost, že se to povedlo. Jsem rád, že i ta premiéra, že i ty představení všechny proběhly v pohodě, že to holky zvládly utancovat a teďka už jenom uvidíme, co s tím dál sně dál, kam to dál, až budeme moc posunout. Já se budu těšit. Myslím, že bychom to mohli přesunout teďka jako víc o tobě. Oh shit.
Možná by mělo cenu trošku jako zhrnout, kdy ty začal tancovat, jak ses dostal tam, kde teďka seš a nějaký třeba tvoje jako inspirace, který tak nějak tvoří tvůj styl. Wow. Takže taková jako retrospektiva skoro. No. Tak já jsem začal jako doma v pokoji, že jo? Ne, tak začal jsem jako samouk, pak jsem vlastně byl zhruba 2 roky ve Freedance v Prostějově, když jsem tam studoval na střední. A byl jsem takový člověk, který prostě furt jako jezdil různě po nějakých workshopech a tak dále. Jezdil jsem na SDK, když býval v Vidovnicích. Pak jsem se přestěhoval do Ústí nad Labem na 4 roky na výšku, tak tam jsem učil v Dance Center Marverci. No a tam už jsem jako učil, dělal choreografie. Dokonce se nám podařilo jednou vyhrát Beat Street, což byla hobby liga, ale pro mě to bylo jako pro začínajícího choreografa pořád nějaký jako fajn, jak to říct, úspěch, zarosti učinění. A pak najednou začalo dost bavit jako učit, takže jsem měl víc lekcí, měl jsem open classy, paralelně se tady začal rozjíždět kontrast, že jo? Takže chvilku bylo Brno v Ústí, pak bylo zase Ústí v Brně. Shoutout Robin Zoot. To on nás napíše další písničku. OK. Jaký takhle? Co si myslíš, že ti dalo být samouk oproti tomu, kdybys, nevím, tady od 6 byl v nějaké soutěžní složce? No asi právě to, že jak u některých tanečníků to je, že nechodíš na tanec jako na kroužek, ale že to učíš a učíš se a zajímá tě to vlastně samo od sebe. Tím pádem, když ty jako si nenajdeš to, jak se ten krok třeba dělá nebo tak se to nenaučíš vlastně. Takže najednou vlastně dostaneš ten drive, jako ten samouk, když tě to prostě baví. A přemýšlím, co ještě tak jako... Ano, to je... Ono totiž potom ty taneční skupiny a takhle, tak ti toho mají dost co nabídnout. Myslím, že to být jako samouk se s tím nedá vůbec srovnat. Že je vždycky lepší, když ale někam chodíš, někam patříš a učíš se od někoho, než jenom sám. Ale myslím si, že právě to být samouk je dobrá věc k tomu. Hmm. Že vlastně třeba tvůj progres taneční nekončí na tom sále s tím trenérem, ale že pak přijdeš třeba domů a ještě třeba dál na sebe pracuješ a dál si hledáš věci. No. Máš ten přístup tak nějak ke všemu, co děláš, nebo v tom byl tanec unikátní, že prostě skončil jsi na tréninku a šel jsi ještě učit domů, přistupuješ takhle ke všemu? Ne. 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 Ne, to fakt asi ne. Třeba, nevím, když... Jako ještě třeba... Ke grafice? Grafika, no. Hmm. Grafika, to je věc, co mě bavila taky vždycky. A vlastně, když jsem se naučil nějaké základy vlastně v nějakých programech, tak jsem pak se chtěl naučit víc vlastně, byl jsem jako hladovej potom jako to dělat jako líp, zajímavěji a tak dále. Takže třeba na grafiku jsem byl možná trošku šprt třeba. Jde to dohromady, tanec a grafika? Tento rok zjišťuju, že úplně skvěle. Jak to? Loni jsem převážně tancoval a byl jsem ve strašném tlaku, ve strašném stresu. Přišlo mi to fyzicky náročný, protože jsem byl furt tlačený tím, že kolik si třeba musím vydělat, abych to jako zvládnul. Takže člověk měl prostě skoro každý den trénink, víš co, nějaký a furt někam jezdil a přitom neměl žádnou jistotu, protože když by se zranil, nebo když jsem třeba onemocněl na 2 týdny, tak
jsem měl třeba najednou prostě poloviční tu výplatu nebo jako poloviční ten výdělek měsíční a z toho jsem byl strašně špatný furt. Hmm. A teď ještě přijde, začne třeba nějaký leden na open classy, se nikdo nehlásí. Jestli chcete, aby pán zaplatil nájem, choďte na lednu na open classy. Ne, to je v pohodě, jako ne, právě, že Gilči, hej, choďte na open classy v lednu. Choďte na open classy. Choďte v lednu na open classy. Ne, jako to rozumím, takže jako ta pointa, chápu, ta že ti grafika dala stabilitu? Jo, ta pointa byla v tom, že vlastně jsem furt trénoval a zároveň a začal jsem mít právě strach z toho, že jak to říct, že vlastně vyhořím za chvilku a že mě to už k tomu ztrácím trošku tu chuť, jak je to prostě takhle na sílu. A grafiku jsem dělal vždycky a teď prostě se mi to povedlo vlastně trošku víc rozjet. No a v momentě, kdy řekl bych, že to mám tak přibližně půl na půl třeba, tak to mám tak, že přes den prostě třeba sedím u kompu, dělám nějaké návrhy a tak, a pak odpoledne večer jdu trénovat, jo, a víc se na to těším, na ten trénink. Zároveň vím, že když už cokoliv, tak prostě mám přesně to druhý. A když i v grafice bych prostě měl nějakou horší chvíli, třeba nějakou krizi nebo tak, tak vím zase, že mám ten tanec. Takže v momentě, kdy mám tady tyhle ty dvě věci, které se snažím, aby byly obě dvě silný, tak jsem klidnější a dává mi tu stabilitu vlastně. No. Jde to nějak, jak to říct, podporuje se to navzájem nějak kreativně? Jakože, já vím, že teďka máš, řekněme, takový stabilnější job jako grafik, ale byla doba, kdy jsi dělal freelance věci, které byly, řekněme, o něco víc kreativnější třeba než nutné teďka. Mm. A jakoby cítil jsi někdy nějaký, jako, že nějaký jako nápad vzešel z toho, na čem jsi pracoval třeba jako v grafice, že jako potom vstoupil do nějaké choreografie? Jo, asi takhle se to úplně neovlivní, jakože jsou to dvě hodně odlišné jako sféry. Každopádně je třeba dělal, ještě když jsem studoval vlastně na vysoké, tak jsem dělal svoji bakalářskou práci, která vlastně byla jako propojení toho výtvarna třeba s tím tancem. A tak ten projekt mimochodem, teď jsem zrovna tenhle týden jsem o tom vykládal, jak je to skvělý. Jeden z oblíbených takových jako projektů. No a to bylo třeba vlastně, že jo, že jsem měl taneční improvizaci s motion capture bodama a z toho se pak vlastně vytvořil objekt, takže který se vyjel na 3D tiskárně a byl to vlastně jako model toho tance, té jedné improvizace. Tak tohle mě baví vlastně, protože ty se najednou dostaneš mezi jako ty sféry a vznikne něco takového. Takže pokud bych se to dalo brát jako odpověď na tvoji otázku, tak asi v tomhle směru se to dá ovlivnit, ale není to přímo tak, že bych tancoval a vzpomněl se na něco z grafiky, anebo dělal grafiku a vzpomněl se na něco z tancování. Kam aspiruješ teďka? Co vidíš jako svoji ideální taneční budoucnost? Taneční budoucnost? No. Fuh. To vůbec nevím. To je strašně vtipný, že od té doby, co jsem začal tancovat, tak jsem nikdy neměl žádný sen nebo nějaký takový ten vzdálený cíl, ke kterému směřuješ, a že všechno tak přirozeně vlastně postupně přicházelo. A tak jsou věci, které si třeba řekneš, že bys chtěl zkusit nebo takto, ale nějaký úplně to úplně jako ono, tak to ne, protože já si strašně užívám tu cestu. Jakože ty soutěže a tak, a je to takový spontánní jako lady a trap. To byla úplně random věc, která mě vlastně strašně těšila dělat. Jakože být v takový skupince prostě na CDOčku, na Beat Streetu prostě. Ale jako a to plánuji něco takového zopakovat.
Jako klidně. Ale jako nejsou teďka toho žádný pevný plány. Ne, jako... Nebo to bylo dobrý, protože to nebyl pevný plán. Já si myslím, že to mělo s tím jako dost co dělat. Že prostě tím, že to vznikalo jako random, punkově, tak to... A asi tu energii tak neslo i do těch soutěží, podle mě dost. Ne, ale jako tak... to divadlo mě baví. Takže určitě bych jako dál klidně v takovém prostoru něco tvořil. A třeba co se, třeba možná ještě i nějaký video. Nějaký video, projekt, který by byl jako artovější, nemyslím tím videoklip a nemyslím třeba asi ani jako film, ale myslím jako nějaký taneční videoprojekt, který by mohl mít zase nějaký přesah nebo něco takového. To je zajímavé, že jsi to zrovna zmínil, protože na naší první akci tady v Kontrastu a jsme dělali na konci nějaký takový Q&A, natáčeli jsme, to bylo to okay. De facto první epizoda tohoto podcastu. Okay. A tam jsem se tě já z obecenstva ptal, co je nějaký tvůj jako velký sen. Okay. A říkal jsi taneční film. Taneční film. A protože jsi mluvil o tom, jak všechny taneční filmy jsou stejný. Jo. Jestli si vzpomenu správně, abych tě citoval... Oponent je poražen, láska získána. No prostě takový ty filmy typu Step Up a no nebo já nevím, třeba Backstage. To je ty novější, ne? No to je ten, hlavně ten československý, ne? Jo, vlastně. Jo. O tom jsem jenom slyšel, jo. Ale nikdy jsem to neviděl. Ne, prostě jenom takový ten princip toho, jakože máš outsidera, součástí nějaký skupiny, která se potřebuje přihlásit na nějakou soutěž a tu soutěž musí vyhrát, mezi tím tam potká svoji lásku a všechno je to v hajzlu a nakonec to vlastně všechno zkrásně dopadne, protože soutěž vyhrajou, láska je získána a konec filmu. Proč myslíš, že... Hra na stáž do Ameriky třeba. Proč myslíš, že mají jako, když si jakýkoliv filmař vezme, jako že bude točit film o tanci, proč to vždycky skončí tímhle? Nevím vůbec. Jako mně přijde, že si jako vezmou jako něco, co jako fungovalo, což je třeba ten Step Up alias Let's Dance a snaží se to jenom jako, jako zopakovat na jiném místě třeba trošičku jinak, ale nikdo už o tom tanci nepřemýšlí tak jako artově. Málo kdy se to děje, no. Takže pokud jsem říkal, že je mým snem udělat taneční film, tak bych to možná spíš trošku upravil. Jako možná film, jo, ale možná jako fakt jakoby tím stylem toho artu, víš co? No, jakože... Asi takhle, no. Mě na tomhle, jako na té stereotypní příběhové lince, vždy je hrozně zajímavý, jak to, a takhle, já nejsem tanečník, ale potkal jsem spoustu tanečníků. To nemá vůbec nic společného s realitou, nikomu vlastně, jakoby takhle, lidem na těch soutěžích záleží, ale nikdy to není jako otázka života a smrti, jestli jako všechny tvoje sny budou splněný tím, že vyhraješ jednu soutěž. A žádný z těch filmů si prostě, nebo takhle, jako... Hodně z nich začíná, jako že jako je o tom, že ten člověk je z nějaký jako chudoby, jako hrozný jako pouliční drsňák, který se naučí tančit a takhle. A kde ta realita je většinou, jakože dodělal jsem školu a rád bych se živil tancem, takže teďka jsou to instantní polívky na 3 roky a potom to možná hitne, nebo si najdu job. to bylo takový myšlenkový pochod. Na tohle téma. Ne, ale je to přesný. Jako je jo. To jako přesný, no. Je to takový asi stereotypní téma, který už byl propraný z hodně úhlu, ale myslím, že pořád to může být zajímavý z tvýho toho. Tanec a prachy. Myslíš si, že jsou tanečníci podhodnocení? Jako většinou jsou, no. Čím je to způsobené? Přijde mi, že pořád je na naší scéně jako u mnoha interpretů tabu mít nějaký tanec okolo sebe. Myšleno hudebních interpretů. Jo, takhle to myslím. Jakože tím, že různě po světě je ten tanec vždycky ruku v ruce s tím hudebním interpretem, tak si myslím, že i ti tanečníci a ti choreografové jsou daleko víc cenění a
i finančně ohodnocení. A u nás jako, asi bych řekl, že se to zlepšuje. Jo, že jako nějaký shows a takhle vidím. Ale myslím si, že jako ještě by tady šlo zapracovat určitě. Mně přijde hrozně zajímavý, že zatímco v nějakým, chci říct tím popu, ale v té takové té víc populární hudbě u nás, tohle to jako funguje, že jo, prostě jména, který slychám furt dokola, je prostě vždycky Jiří Korn, Eva Farná, dva lidi, který prostě jejich prostě nějaký tour je naprosto se synonymní s kvalitním ansáblem tanečníků a nějakým jako jedním z nejlepších choreografů prostě u nás. Přijde hrozně zvláštní, že naši rapáci to vůbec jako se toho vůbec jako nechytli. Já si myslím, že naši rapeři se bojí toho, že by to působilo až moc pop, kdyby tam byli tanečníci, což si myslím, že vůbec není pravda. Myslím si, že se bojí toho, že by to působilo mainstreamově, kdyby to bylo jakoby takto, což já to třeba chápu, pokud jsi někde v klubu, chceš působit jako ten underground týpeček, tak jako nic proti, jo. Ale když máš velkou stage, prostor, i ty klipy, tak vlastně si řekneš, proč ne, víš co, proč to neudělat jako zajímavější trošičku, proč neudělat show na tom koncertě? No to je jako zajímavá úvaha, akorát to prostě stojí na tom, jako, víš co, na Super Bowlu tam máš prostě Snoop Dogga, Dr. Dre, 50 Centa, Eminema a mají tam tanečníků, že by s něma zaplnil 4 autobusy a je to jako tvrdý oldschoolový rap. A tady máš rap, který tou samotnou hudbou tím obsahem má blíž do toho popu. Ale tak to tak prostě je teďka, to je takový jako trend, nebo ne trend, ale jakože tak se ten žánr prostě trošku jako teď formuje, no, nebo jako vyvíjí, ne, jako rozumíš, s tímhle já nemám jako problém. Akorát si nějak nemyslím, že je to o tom, že by chtěli být víc tvrdý undergroundový. Já si myslím, že ne, takhle prostě jsem jako nechtěl, jako, aby to vyznělo, jako, že by chtěli být jako tvrdí nebo tak, ale jakože myslím si, že hodně rapperů se bojí toho mít okolo sebe ty tanečníky, protože by působili hrozně mainstream a popově. To si myslím já. Že mají nějakou představu o tom, že je ten rapper okolo sebe, má ty svoje psy a rapuje ten svůj příběh nebo ten svůj problém například, ale že mu přijde, že by to třeba nefungovalo, ta message, kdyby tam měl tanečníky. Možná, že na ten tanec jako takový háže divný světlo TikTok, že jo, a ty vlastně tady tyhle ty tanečky a ten člověk, který potom se v té subkultuře tolik nepohybuje, což je trošku paradox, protože hip-hop, že jo, rap, street dance, to jsou subkultury, které jsou spolu, nebo je to prostě podle mě, já to beru pod jednou střechou, že se o to třeba nezajímá a tím pádem v tom nevidí teda ty rozdíly, jak když by měl hip-hopovýho tanečníka, že to bude působit a vypadat jinak, než jako když vidí něco na TikToku. Těžko říct, no. Každopádně, Viktore, kdybys chtěl někoho do O2 Areny, tak já jsem tu. Ale dneska jsme se zrovna zvážím to. Robin Zoot, já vím, že sleduješ každý podcast, ve kterém někdo zmíní tvé jméno. Robin Zoot. Máš moc hezký klipy, pája bys tam moc hodil. Robin Zoot. Teď takhle jsem si ověřil, že se ho najde, víš co. Jo, takhle. Tak jo, já jsem rád, že jsi dorazil. Že jsme to konečně spískali. Až mě jako překvapilo, že s tebou ještě nemáme jako žádnou tvoji epizodu. Tak ono, já jsem se vlastně o tom bavil, mě už Nick zval, už docela dávno. A já jsem říkal, že hele, já se na to prostě necítím. Jako pořád se beru jako člověk, který se radši před lidma prezentuje tancem, nebo tím, co dělám, než abych jako mluvil a no, takže vlastně jako to chtělo i pro mě trošku sebrat odvahu na to a zároveň i nějaký téma,
který by mi přišlo, jakože bych o tom rád mluvil, což třeba to divadlo, což celkově vlastně ta art forma a interpreti a tady tohle je. Takže děkuju za pozvání. Tak jo. Běžte, když budete mít v lednu příležitost, tak se běžte podívat na Pájovo divadelní představení. Děkujeme, že jste nás doposlouchali až sem a budeme se těšit do dalšího. Čau.